Zametal. Vem nikdo, prdele, vem to koště, ať ti zametá. Do piči nesedne. Mě to je jedno, že jste mi půjce, dostane po vrchu. Dělej do piči, nejdu zametat. Asi měl teď mě, jak byste ještě neviděli. Nejdu zametat, dobře. Počkej. To je dobrý. Nebudu zametat, dobře. To je dobrý, hej. Takhle zůstat.